No, darling, that's the easiest. Je to bota? Ano. Je to bota? No, výborně, ty jsi stoupla sama. Ještě. Výborně, no ty to umíš. A uděláš ťapi-ťapi? Půjdeš za mnou? Ťapi-ťapi uděláš? Ne? Tak je to lepší? Ano, tak je to lepší. A tady radši jde. Tady by se mohla bouchnout. No, věř, teď mám strach, že spadneš. No. Podívej, hačí. Ano, já tady mám strach, že by si spadla. No, co jsi tam objevila? Nějaké šroubky? Ne.